Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám. Zdravím, jsem tady společně s Ventem, ahoj. Čau, gamere. Vítej. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám. Zdravím, jsem tady společně s Ventem, ahoj. Já vás vítám. Tam, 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 já vás vítám. Tam, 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 tam. Můžeš mi vysvětlit jednu věc, proč má ta žába, kterou máš na hlavě, růžový oči? Víš proč? Protože může. Kamaráde, tahle žába, to už dávno doskákala. Takže to je nedostatkem spánku té žáby, já jsem to věděl. Jo, jo, jo. Já vás vítám. Tam, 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 tam. Jak se ti to líbí? Paráda. No, já si myslím, že sem naplníme hodně, ale hodně litrů, teda spíš vlastně kyblíků, zajímavých tekutin. Jo, to máš pravdu. A jediný, co mě na tom mrzí, je to, že když do toho uděláš díru, tak to neteče ven. Já vás vítám. Tam, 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 tam. Aha. Aha. Tak jo. Jo. Aha. Super. Aha. Jo. Ať to jde do toho. Aha. Aha. Tak jo. Jo. Aha. A potom tady dva bloky nahoru. Aha. A potom tady dva bloky nahoru. Ať to jde do toho. Aha. A potom tady dva bloky nahoru. Ať to jde do toho. Aha. A potom tady dva bloky nahoru. Ať to jde do toho. Aha. Já vás vítám. Tam, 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 tam. Aha. Uh-huh.